Bagetsli, tady zase Mr. Muffin se tady vítejte u dalšího dílu. Takže budeme zase pokračovat v našem singleplayeru. Tady toho si nevšimejte, to jsem jenom zkoušel. Víte, tady máme jedna, tady máme dva, protože tady to jsem natačil s váma, tady to bez něj. To jsem si zkoušel jako zkušený, takže můžeme pokračovat. Tady uděláme zase na slalom. Hop. Hop, čip, čop. Tak, můžeme pokračovat. Takže už jsme někam dorazili. A víte co, já ty videa nebudu nechávat, protože bude to pro vás lepší, tak pro mě, protože já se dozvím víc věcí a tak dále. Pokusím se pro vás sehnat češtinu do toho. Tak oni zase kecají, tak já budu držet chvilku hubu. Takže máme zase za ním. No, takže se budu, pokusím se o vás, pro vás sehnout tu češtinu. Do to Assassin's Creed 3. To kolo děl. If I am to serve the Order, I can imagine no better mentor than yourself. Kind of you to say, but I think you overestimate me. Impossible, sir. Děvko, děvko, děvko. To je creepy. Viděli jste to? Zastřel toho buzera. A budeme rychleji chodit, ale nějaký rybář. Těžký rybář. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Ty vole, dělej, už nás někam doveď a nemluv tady ty sračky. A mám nějaký masivní poklesy FPS, protože... Jo, dobrý, už je to v pohodě. No, konečně už běží. Ukazovalo tam něco. Jo, to máme mapu, sekretiem, to jsme my. Okej. Okay. Dobře, můžeme jít spát. Takže jdeme. Uhni, prosím. Šup, tady. O, jumpingy, konečně. Na to jsem se těšil. Aha, tak nic, no. Op! Zdá se mi to nebo? Jo, zdá se mi to. Zdálo se mi, že má rozbitý brýle. No, I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. First I ever read. Benjamin Frank, pleased to meet you. Haytham Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To je nuda. Stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose. Yeah, já to budu přeskakovat, mě to prostě nebaví. No a dáme si náš oblíbený. No, dáme. Co už nám dělá, jak žiješ. No, máme to tam. Fuck je, fuck je, co děláš, to bylo. Ty vole, černota, tam se bojím. Jo, mám se koupit pistol. Motherfucker, Indie, kup. Normální weapons. Šavle, moc drahý. Ale jo, koupíme si normální šavle. Jo. Norm sport. No my můžeme jít. Tak jdeme. No kam máme jít? Pryč, ne, jak se pryč? Děvko. No co si máme tady ještě koupit? Prdele, vole. Co tady to? Jo, flint. Jo, no, koup si to třeba. A už můžeme jít na...
No, konečně. To bylo. Bimbing. Já mám si vzít koně. Tak na něj vlezu. Tak vlezu na koně. Aha. Hezký. Jdem. Bomby. Ty vole, to je jak nějaký sir, vole. Sir jsem tady já. Opa, Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. William Johnson waits for us at the Green Dragon. How well do you know him? Opa, Gangnam Style. He saw the order's mark and did not hesitate to come. Prove yourself loyal to our cause. And you may yet know our plans as well. Ty vole, tobě to jede, ty nemáš Ferrariho jako já. Meine Ferrari. Here. Ale jeď. Tady jdeme, ale jak jsi nějaká GPSka, to je. Mission complete, děláš si prdel. Není vůbec asi otce. Já přeskočím to, mě to prostě nebaví. No. Když už mě to nebaví, já chci nějakou pořádnou misi a nechci pořád jenom tady ty vole chodit jak nějaký debil, já chci prostě hrát za asasina, mě to nebaví tady to. Trapný, prostě jednička, prostě best. Tady to je trapný, nezajímá mě samý ukázky ty vole. No. Utíkej vole. No. Ne, nevím. Já tam mám jít, no. Ty vole, jdeš jak připosranej. Ach jo. No, další ukázka, ty vole, jdeš tak do prdele. Jo, dobrý. Čus, vole. Jo, dobrý, mě to nezajímá. Tralali. Hop, čip. Čop. Dobře. Wait for me to take the first shot. Quick up. Quick weapons. Jdu nahoru. Ty vole, chci hrát za asasina, ne tady za to kripla, ty vole. Dyť, mačkám E. No. Ty vole. Prdele. Co se to střílí? Man, zvedni to. Však se střílelo k volné. Zdroj! Ty vole, to je debil. Au. Sola. Au. Kriple. Ano, takhle se to dělá. V Česku s cigárama. Pojď, děvko. No, vidíš. To je úplně trapně lehký. No. Tuhem. A jako co s tím mám dělat? Hop, čip, čop. Ještě... Co? No však na to má naměřeno. Tam. Je taková mačka, tak debil. Jo, aha.
Jdem. Aha, OK. No, to je krásný. Trápný. Co mi necháme jako zavít? A ty šer. Křipni, aby si skapal, ty děvko, jedna, ty. Skapej. Proč jsem mě ho nenechal zabít? Skurvy si nové. This one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched. Back to the Green Dragon then. Aha, my jsme jako čárky, jo. My jsme dobrý čárky. Don't let your own chest, Charles. We'll take care of this rabble. Jovky! Tak, tak, tak. Jo, ačkám se to. Vůbec neskoušej tohle, to na mě neplatí. Ne, to bylo taky trapně lehký, jdeme. No. Jo, jumping. Jumping. No, sport, tady dělám sport, parkour, nevidíš. To je taky sport. Hej, stůj, děvko, stůj. Že tě doženu. Už jdeme zpátky. Hop, hop. Hop, čip, čat. Tak, pojďte. Už to není to pravé ořechové jako v jedničce. Já mám jedničku, ale na playde a já na trojku, ale já nevím, jak mám přesto natáčet. Já se kouknu na to, na YouTube, přesto se to natáčí. Při nejhorším bych to natáčel přes mobil, ale to byste z toho vůbec nic neměli, protože to je tak hrozná grafika, by se to jeden natáčil. Počkej, já mi zkusím mířit na hlavu. A, vidíš, jak to je? Já! Ty skurve synu. Já to s ním vyřeším po česku. Hop, hop. Děvko. Tak. Hop, čip, čip. Aha, mám se vrátit zpátky do arény. No, tak mě na chvilku omluvte, prosím, kluci. Uhýlá parkouru, nevidíš? Slalom? OK, a moc nejde. Vedni to, za co tě platím. Hop. No kubečíš, chceš facky? Hej, mám tě střelit. Na server. Ty krása těch je. Co, já se s nima srát nebudu. Nic není tady to. To nějaký děvky, ty vole, z mateřský školky. Au! Nic, neskoušej to. Taky se neumím bránit, ty vole. Taky se nedivej, že nám, že umírají. No, utíkáme konečně. Třebí. Vypole, jestli se taky tak na hovno míří. Plus. Bylo rychlý. Ja, ja. No, je to. Joj! Hop, hop. Hop, hop. Kde se já je zabiju? Jo, tam ho. Budeme tady po kadibutce, hop. Ani o mě nevěděl.
What you say? Jste celý? Jste hotový? Jo, aha. Kus. To bylo sranda. Bylo srandovní a... Hustý. Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. Hlavně, že ty máš ty střelní v srdci skoro a nic a žiješ. Tak je dobrý. Tak. Co teď máme dělat? Mám se do nich pustit, bude sranda. Tak jo. Tak to. Jo, mě to tak baví. Co je tohle vůbec neskoušel? Zkoušel jdeme na bobejčku. Ské. Já nevím, kam mám jít. No, asi rovnitř. Ale zase nevím, jak dlouho natáčíme. To je sranda, co? Já tam mezi těma dvouma mám vlastně jít. To je zase jak připosranej. Ty vole. Načupnu ho do řiti. Na koho čumíš? Chceš fácky? Chceš fácky? Dám ti fácky, bude to rychlost. Start the mission. Ty vole, to je samá reklama. Teda reklama, ta ukázka. Tak jdeme. Po této misi to asi ukončím, protože mám zase pocit, že dlouho natáčím. Když ani nevím, jak dlouho natáčím. Asi 15-20 minut. Tak nějak. Hop, čip, čop. No, dobrý. Tak. No. Hej, ale chci být převlíkej za asasina, tak to mě nebaví. To je trapné. Ty vole, určitě trenky se ani nemění. Tak dám na za nimi. Co děláš, něčem si na boty? Ty vole! Já jsem myslel, že ten pes umřel, ale mám. Co já? Jak jsem nic neudělal? Jungle Beats. Však jsem nic neudělal. Nebavíte co, já to tady tím ukončím. Nevím, jak dlouho sice natáčím, ale tím to ukončím a toto uděláme v dalším pártě. Takže já se s váma loučím, tento neger taky, co se nemění, spotkejte to děvka. Takže já se s váma loučím, čusky, čusky, a u dalšího dílu se uvidíme. Zdůř!